Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního cestovního vlogu. Já se už strašně těším, protože jedeme na dovolenou a samozřejmě z dovolené vlogu bude taky možná, ty vlogy budou dva. Uvidím, kolik na té dovolené toho natočím. Každopádně jsem si říkala, že bych mohla natočit i takový vlog, kde se připravuju, jak si třeba balím ty věci, co si budu brát na letiště a tak, ať máte nějakou inspiraci a ať třeba na něco nezapomenete. My teda jedeme na Kanárské ostrovy, takže v tomhle vlogu se připravíme na cestu do zahraničí, půjdu si třeba na manikuru, pedikuru, tyhle nechty už jsou teda hodně odrostlé, takže si půjdu na nějaké nové a tak dále, a tak dále. Bude toho spousta. Nebude to teda jenom vlog na přípravu, ale třeba dneska se chystám s kamarádkou jít na nějaký pití a sednout si třeba na Špilás, na Denisovy sady nebo někam prostě do Brna, si projít Brno a tak. Takže jsem se teďka namalovala, půjdu si něco oblíknout a je tam celkem zima, na to, že je červenec, prosím vás. Skoro konec července, tak prostě 20 stupňů nebo 21 stupňů a je tam zima, takže si budu brát nějaké rifle, možná i nějakou vestu, uvidím. Každopádně musím za asi 15 minut vycházet a nic nemám. Jo, a ještě jsem vám chtěla říct, že teda pojedu do Vaňkovky, kamarádka přijede o půl hodiny později, takže mám čas se podívat ještě na nějaké oblečení. Letíme za týden, takže už je to celkem jako narychlo, ale podívám se, jestli tam náhodou něco nenajdu. Já hledám nějakou super teplákovku, já už sice jednu mám, ale prostě chtěla jsem ještě nějakou. Každopádně vůbec nevím, kde mám sehnat. Takže se podívám po obchodech, hlavně si musím koupit powerbanku, protože máme sice dvě se ségrou, ale oboje jsou prostě takové už zničené a už pomalu ani nefungujou. Takže se chci podívat po nějaké powerbance, protože já ten mobil používám furt na focení, na Instagram, natáčení a tak. Takže powerbanku určitě potřebuju. Za chvíli budu muset vyrážet, každopádně omlouvám se, jestli to bude furt nějak rozostřovat. Já na to, až teďka dojdu domů, tak se na to podívám, proč se mi to furt rozostřuje, protože mám novou tady tu vlogovací kamerku a nevím, proč se to furt rozostřuje, takže na to budu muset ještě přijít. Každopádně takhle vypadá můj outfit, mám teďka nové kalhoty, jsou mi teda takové trošku jako menší, takže v nich jako moc dřep nemůžu udělat. Tohle je celý můj outfit a já vyrážím. Tam mám i ty pecky. Jsem si říkala, co to tam máš. Ale dávaj tam málo těch kuliček. Ale je to dobré. To je dobrý. Takže nakupujeme, já už jsem si koupila, jo to mám tady, koupila jsem dvě powerbanky, takže super, to vám pak ukážu doma. A teď nakupujeme ještě nějaký topíky, takže jsme si tady vzali, hej, to už je podruhé, co se mi to stalo, to je jedno, tak to dáme sem všecko. Takže nějaký topy a tady Terka si vzala červený, tak jo, hnědej, no prostě spoustu toho, tak to vyzkoušíme a uvidíme. Ale jsem zvědavá tady na ten růžovej. No to já taky. No já taky. Takže jdeme zkusit. A ještě jsem, sakra, do toho prachu mi to spadlo. A ještě takovéhle zajímavé kraťasy, takže to všechno zkusíme teď. 2000 years later. Zkoušíme tady už třeba půl hodiny a vybrala jsem si dva, jeden takovejhle růžový. Ten mám teda v XS-ku a stojí 300, taky koženej. No a pak tady ten zelený veselý barvy, tak to asi vezmu. Tady máme úplně bordel, je to celkem. Terka si taky zkouší ten zelený. A ty kalhoty, to prostě je takový divný znak, když jsem to na sebe viděla, jak jsem říkala takže ty se nakonec vrát nebudu, tak si vezmu tady ty dva topy. Máme tu další den, je 12:45, ale ještě jsem neobědvala, protože jsem ráno cvičila, takže teď úplně nemám jako hlad, každopádně se budu muset jít najíst, protože pak si uděláme takovou holčičí jízdu a s mamkou a se ségrou půjdeme nakupovat zase, ale já prostě furt scháním tu teplákovku. Já jsem šla do obchodu s tím, že prostě seženu nějaký kraťasy ještě
a že se ženu teplákovku. Nesehnala jsem nic, sehnala jsem dva topy, který mi teď někdo píše, nikdo mi nikdy nepíše, a když zrovna natáčím, tak mi píše furt někdo. Každopádně zrovna jsem sehnala dva topy, který vůbec nepotřebuju, ale jsou pěkný. Takže se jdem ještě podívat po nějakých věcech. Kupovala jsem si sandálky ještě, takže to, jak půjdu nahoru, tak vám je ukážu. Já vám jdu teď ukázat ty sandálky. Koupila jsem je v CAčku, mám pocit, že jsou z CAčka. Myslím, že jo. Stály teda skoro 750 korun. A teď vám jedu otevřít. Já normálně mám boty 39, ale jak můžete vidět, prostě sandálky, balerinky a takhle já nemůžu kupovat přes internet, protože mám je po každé menší. Někdy jsou to 38, někdy jsou to 37, tyhle jsou zrovna 37. Ono takhle jako moc nevyniknou, ale jak vám je pak ukážu na noze, tak jsou nádherný. Tady má ještě takový pásek. Já teda na sandálky vůbec nejsem zvyklá, já nerada nosím sandálky, původně jsem je ani nechtěla, ale pak když jsem viděla tady tyhle, nebo respektive moje mamka je tam viděla a říká, hele, jako jsou pěkný, ne, nechceš je vyzkoušet, říkám, no, jako takhle se moc nelíbily, říkám, no, zkusím to, zkusila jsem a fakt jsou pěkný. Tady podle toho znaku poznáte, že to je i jako pravá kůže, takže jsou pohodlný. A super, takže aspoň na dovolenou mám sandálky, protože jinak mám samý uzavřený boty. Zítra jsem byla pozvaná na VIP otevření Cinema City v Olympii v Brně. Strašně se tam těším, protože to bude vlastně takové znovu otevření 4D kina. A budou tam promítat filmy, bude tam občerstvení, nějaká hudba, přestřižení pásky slavnostní a tak. A říkala jsem si, že bych mohla vzít tady ten můj vlogovací foťáček nebo tady tu kameru a něco bych vám z toho mohla natočit. Ještě předtím, než půjdu do toho kina, tak si zajdu asi se ségrou na nechty. Konečně, už je mám tak měsíc a už fakt potřebuju. Ale dobrý, když je to ta francouzská manikura, tak ty odrosty nejdou tolik vidět, no. Taky jsem byla v Datartu, to jsem vám myslím ukazovala a nakoupila jsem powerbanku, nebo powerbanky. Tady tu růžovou už nabím a tady tu modrou jsem vzala ještě pro ségru, takže máme teďka dvě. Co myslíš? Vypadá to pěkně. A ručníčky na obličej. No máme tak. Toho spoustu. No. No toto vezmu. No. Tak, počkej. To co tam nevleze ani. Má to růžovou sexy. A z druhé strany je tamto. Tak a byly do pravce. Tak je tamto. Vezmeme tady to. Tak ty nůžky, tak to je extrémně rozstavený. Jak se ještě zlatý, to je hezký. Tak teď jsme v DMku a jsme tady v téhle sekci. Různě cestovní šampony a shower gely, anebo tady micelárky. Takže jsme si říkali, že bychom to koupili tady v té cestovní verzi, ať si toho nemusíme brát tolik. Tady je i pěna na holení v takovým malým balení. Jo. Tak to máme doma. My jsme teda doma, koupili jsme toho opravdu hodně, tak vám chci ukázat jenom pár věcí. Tady tenhle cestovní set je super, protože se tam dá ty různě, já nevím, šampony, shower gely a tak. My jsme byli v tom DMku, to jsem vám i natáčela, kde jsme hledali nějaký cestovní balení, ale moc tam toho nebylo. Takže jsme koupili aspoň tady ty lahvičky. Pak tady tu čelenku na make-up, ta stála 80 korun.
No a já jsem neodolala. První jsou tady takový šedý. Já jsem teďka hodně začala nosit ty mom jeans. Já jsem dřív nosila slim fit, teď jakože taky občas nosím. Ale teď i ty mom jeans se mi strašně líbí. Takže to jsou jedny. A pak jsou druhý. Ty už jsou takový teda elegantnější. V tmavé modré. Ještě jsem si zkoušela v zelené. Mám XXS, jo. Jako šílený, prostě ani XS už mi nesedí, všechno prostě dělají ve strašně velkých velikostech a XS je prostě jak S až M, jo, prostě šílený. Těšíme se, vypadá to tam luxusně, takže vám tam něco natočím z toho. Jo. Terka hezky čeká. Jak pejsek. A sladili jsme se. Do modra. I nechty pak sladí. S nechtama se sladíme. Krása. Další den, já jsem si uvědomila, že vlastně jsem vám vůbec o tom nic neřekla, o tom včerejšku, když jsem stříhala teďka to video, takže včerejšek jsem si moc užila, bylo to fakt super, byli jsme na předpremiéře filmu Hátkovi a pak jsme s kamarádkou stihli i 20 minut toho filmu Thor. Každopádně mě tady ty akční filmy moc jakoby nebaví, nezajímá mě to, ale aspoň jsme si zkusili, jak tam fungují ty efekty, když jdete na 4DX, určitě vám to doporučuji, je to super. Sice jen pak trošku byla zima, protože tam strašně foukalo, furt tam pršelo, no prostě hrozný, takže se gramalem nachladla, ale jinak to bylo fakt fajn a super. Já teďka jdu se balit. Chtěla jsem se balit původně den předem, ale moje mamka řekla, že teda rozhodně ne. Takže se budu balit teďka 2 dny předem. Ale aspoň se mi nestane to, co se mi stává vždycky, že já si před dovolenou vezmu nějaké oblečení, které si chci vzít na tu dovolenou, jdu s tím ven, zašpiním si to, že spotím si to, no a pak se to nestihne vyprat, nestihne se to vyžehlit a nakonec to oblečení se na tu dovolenou vzít nemůžu, protože to špinavý. Tak to se mi aspoň teď nestane, zkusím si zbalit nějaký třeba topy, šaty a tak, který teďka ty 2 dny nosit prostě nebudu. A udělám si takový list věcí, které nesmím zapomenout. Našla jsem si tady nějaké video, co nezapomenout do batohu, nebo když jedete na nějakou dovolenou, tak co prostě si nezapomenout, jako jsou třeba ty powerbanky nebo tak. Takže se jdu teď na to podívat a pak vám to ukážu, ať to nezapomenete vy, protože se na to většinou dělám v angličtině, takže pokud třeba se nechcete dívat na ty anglické videa nebo vás to nebaví, tak vám to můžu ukázat já. Mě ty anglické videa baví třeba víc než česky. Vždycky se díváme s mamkou a se ségrou na nějaký anglický videa, vlogy. Do you always forget something when you go on vacation? There's a simple strategy you can use every time. Ještě to není všechno, ale zatím ty hlavní věci, co mě napadly, mám tady, ale postupně to budu dodělávat. Super je si vzít nějaký zvýrazňovače a dělat si to barvama. Já tady teda jsem si dala žlutou takový ty věci, jako elektronika, jako nabíječka, powerbanka, GoPro, kamera, nabíječka na kameru, sluchátka a tak. Sluchátka, nezapomeňte na sluchátka, ty jsou podle mě strašně důležitý do letadla, protože co jiného v letadle jakoby dělat. A pak jsem si tady dala nějaký, jo, modrou barvou mám teda koupelnu jakoby, takže tam mám nějaký odličovací tamponky, klipy do vlasů, hřebeny, gumičky, opalaváky a tak. No a pak tady poslední odstavec, tak ten mám oblečení, to jsem si tady jenom jako vypsala, třeba gym oblečení, pyžamo, teplákovka a tak, co jako chci si tam určitě vzít. A pak si vezmu asi nějakou tady zelenou barvu, jsem si z Tigeru kupovala takovýhle tenoučký fixy, takže si asi vezmu tady tu zelenou a budu si odškrtkávat, co mám a co mi ještě chybí. Tak jako první jsem si zbalila plavky a budu si jich brát 7.
A říkala jsem si, jo, je to hodně, ale na druhou stranu plavky vám fakt jako moc nezaberou. Co vám doporučuji? Ty plavky tam neházet jen tak do toho kufru, protože to vám pak fakt zabere hodně místa, nebo ne nějak moc, ale prostě místo těch plavek by se tam mohly dát třeba dva topy nebo tak. Ale je super, když máte nějakou takovouhle tašičku, buď se dají koupit, nebo když se objednáváte na třeba Jones, Zaful nebo Shein, tak ty igelity tam máte a nevyhazujte je, protože jsou právě super, když někam cestujete. Tak si to tam všechno dát. Nejenom plavky, ale pokud jich máte víc, můžete si tam dát i nějaké, já nevím, kraťasy, crop topy a tak. A fakt je to super, protože mi přijde, že to místo zabírá míň, když to dáte do toho. Takže já jsem si to tady sice tak hezky dala k sobě, ale teďka to tam prostě nějak naházím, ať se mi tam všech těch 7 plavek vleze do tady toho jednoho igelitu. Tak, zatím mám tohle všechno, ale je to takový základ, ještě mi tam chybí, že jo, boty, spodní prádlo a tak. Ale doporučuji vám si dělat prostě nějaké outfity a takhle si to dávat do těch outfitů a udělat si prostě rovnou, že tady mám třeba troje šaty, tady mám třeba černý top, černou sukni, takže si to dám do outfitu, jo, tady mám zelený top, šedou sukni, dám si to do outfitu, dala jsem si to k sobě, pak tady mám nějaký topy, který teda nemám zkombinovaný s žádným outfitem. Ale mělo by to být tak nějak všechno. Ještě určitě něco budu doplňovat, takže teď všechno tady to, ať můžu spát, tak všechno tady to dám teďka tam. A nechám si to tam a prostě postupně ještě do neděle budu prostě přemýšlet, co a jak. Možná něco oddělám, možná něco přidám, uvidím. Takže no, snad to je všechno. Teďka ještě tam budu, že jo, šperky si budu brát a tak, to jsou takové věci, které ještě budu potřebovat. A přemýšlím, jestli si mám vzít ještě nějaký přehoz, jako beru si mikču, ale ještě nějaký přehoz, jako třeba tady mám riflovku, ale nevím, jestli to jako zase není zbytečný, no nevím, no. Všechno bylo tady na tomhle prostoru postele a teď jsem to se skládala tak trošku už skromněji. Každopádně, tady jsou třeba šaty, jo? Ruličková metoda, strašně dobře to funguje. Vezmete nějakou věc a poskládáte ji do ruličky. Já jsem se prvně do tohohle balíčku snažila to dát, normálně to tam prostě narvat, ale vůbec to tam nešlo, pak jsem udělala prostě z každých těch šatů ruličky. A krásně mi to tam fitlo. Tady jsou spodky, kraťase, sukně, všechno je tady, takže to mám zatím tady v těchhle balíčcích, nebo jak to říct. Pak tady mám topy, to možná ještě něco budu dodělávat nebo oddělávat, takže to mám tady ty balíčky a pak to všechno zase zbalím. U těch triček je to takový, že se bojím, že se pomačkají, takže ty asi do těch ruliček dávat radši nebudu. A pak tady mám rifle, tak, takže to ještě nějak pořeším. A nebudu dávat všechno do těch ruliček a do tady těch igelitů, ale pak třeba ještě tady kraťase, legíny a tak, tak to možná dám. Uvidím, v čem pojedu. Chtěla jsem jet v teplákovce, ale mamka říkala, že tam bude vedro, protože my tam přijedem a bude tam, že o 30 stupňů, takže úplně nechci zase, abych tam uvařila, tak možná si vezmu legíny, uvidím ještě. Tam mám kabelku, tu že jo, nebudu dávat do žádného igelitu a pak si tam teda do těch igelitů ještě dám nějaké boty. Tady mám kufr a do tohohle kufru se to musí vlézt, ale myslím si, že se to tam vleze jako v pohodě. Tak, no, jako uvidíme, ještě samozřejmě to není všechno, že jo, budu tam muset dávat ještě nějaký opalováky, nějaký věci, co nebudou jenom moje do toho kufru, i jakože pro ségru a tak. Takže to tam všechno budu muset nějak narvat, aby se tam vešlo, ale myslím, že to bude v pohodě.